že vy se teďka milé usmíváte a třeba si myslíte, ten ale opravdu hodně blbě keca. Tvrdím, že jsem vynalezl internet. <laughs> <laughs> že si začnete hrát s fyzikálníma zákony, tak zkouznete do fantasy a pak už, to není vědecko čarodějníci a, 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 prostě princezny a to, to není nic <laughs> pro mě. To je věc zájmu. <laughs> Ta věc nemá žádnou cenu. Hmm. Jo, cenu má houska, když umíráte hladem. Tak má, má prostě cenu života. Ahoj, já jsem Martin Čermák, tohle je Czech Metaverse podcast, ve kterém řešíme budoucnost. Bavíme se s odborníky na tato témata, ale i s hosty lifestyleovými, s podnikateli, sportovci, celebritami a jich se ptáme na to, jak nahlížejí na ten rychle se měnící svět a jak jim mění život nebo tu oblast, ve které podnikají. Máme tuto hodinovou část a poté dalších 20 bonusových minut na Hero Hero. Mým dnešním hostem je spisovatel, novinář, fotograf, možná pejskař. Ondřej Nef, zdravím vás, hezký den. Dobrý den. Já se každého hosta na úplný začátek ptám na stejnou otázku. Jelikož my jsme Czech Metaverse Podcast, jak vy vnímáte to slovo, nebo co pro vás symbolizuje slovo Metaverse? No tak Metaverse je taková jako dneska hodně frekventovaná hmm. značka, meta, všecko je, všecko je meta, no tak to víte, já jsem takových těch, těch slůvek zažil už moc, všechno bylo euro, pak bylo všechno Nano a všechno teďka je všechno chytré, jsou chytrá města, chytrá lidnička, takže je všechno meta. Všechno no, smart tak a je meta. To, meta je jak jaksi eh, představa, že je něco z, z, z nad něčím nebo, nebo eh, za něčím, no tak metaverse, už to není universe, ale metaverse, <laughs> no tak jako život jde dál asi ne, ne, já vás mám zafixovaný jako spisovatele z sci-fi, hodně spisovatele, sci-fi, uh, jako malý jsem čet některé vaše povídky. Kdy vy jste si začal, nebo si uvědomujete, že jste začal si budovat ten váš vztah ke sci kdy vás to opravdu jako zaujalo a v podstatě dá se říci, že od narození. Já jsem se narodil teda v 45. roce a, a to vlastně byla totálně přelomová doba, já jsem zrovna o tom něco psal, že jsem se narodil jako v absolutním přelomu. Jo? Protože jsem se narodil, už skončila válka v Evropě, mm -hmm. ale ještě nebyla Hiroshima. Jo? Já jsem se narodil mm -hmm. v červnu, mm -hmm. že jo? Čili, byla v srpnu. čili čili Hiroshima byla v srpnu. A, ale to je jenom taková jako, jenom taková jako poznámka. Ale faktum je, že když jsem rozumral, tak, tak prostě ty technologie nabíraly na obrovský obrátky. Hmm. Jo, čili tryskový letadla a dneska už se o tom vůbec neví, ale v roce 1958 byl takzvaný mezinárodní geofyzikální rok, který byl vyhlášený už několik let předtím. A to byl vlastně takový první průlom do takový komunistické skořápky, v které celá ta společnost žila. A najednou se třeba v Americe začalo mluvit v jiných souvislostech, že jsou to vrazy a zločinci a přijdou a všechno. Vrazy z Wall Streetu. Ano, vrazy z Wall Streetu a který v, v, v večeře jsi rozkrajený černochy a, a najednou že, že bude nějaká vědecká spolupráce a do toho přišel teda Sputnik a do toho přišly uh -huh. ty kosmické závody, který jsme, moje generace, jako, jako mladých lidí, jako hodně mladých, to jsme byli školáci, strašně prožívali dneska, by to nikoho nenapadlo, ale my jsme si dělali, jako, teda ne všichni, ale taková ta, ta parta, co jsme byli ve škole, tak jsme si psali ne, kroniku kosmických letů. Mm -hmm. No úžasná doba to byla a strašně jsme se těšili na to všecko, co bude. Jo. A hletali jsme všechny ty informace, že už se vědělo, Začínali počítače. Mm -hmm. no tak z dnešního hlediska ty počítače, to, co máte tady na klíně, je proti tomu prostě výpočetní středisko, který tehda neexistovalo mm -hmm. na celém mm -hmm. světě a tak dále. Prostě byla to doba takového obrovského jako technooptimismu a pochopitelně jsem začal číst tenkrát Sice televize začínala, že jo, ta přišla v 53. roce, ale, ale celá moje generace hodně četla já dneska vím, že jsme v podstatě četli kraviny, četli jsme takovou všelijakou tu pokoutní literaturu z první republiky mm -hmm. a takové ty dobrodružné knížky, jako v bojky a tohleto. No a já jsem teda propad Sify už jako opravdu jako doslova dítě, mm -hmm. jo, takže to byly nejenom verneovky, ale zejména můj tatinek mě uvedl do světa anglického spisovatele Herberta G. Wellsa, což byl teda ten genius, který vymyslel všechny ty fóry, o kterých dneska se dodnes píše stroj času a válka s mimozemšťany a genetickým... koncepty vlastně, které se používají. a dodnes se to, že jo, ten Válka světu teď to je poměrně nedávno uváděný film v kinech, že jo, nebo nebo možná jste viděl ostrov doktora, doktora Moro, to je slavný román jeho, a tak dále. Prostě tohle jsem do sebe sál a sál, a, a takže mě to teda vytvářelo, a šli víceméně takovou logickou cestou. To země. V Ukovalo. scifistu. <laughs> scifistu. šlo o to, když se podíváte na sebe, jako když jste začínal jako velmi mladý jako sci-fi, jak se ve vás měnil přístup k tomu, co je technologicky možné, protože jste četl už ta sci-fi, která byla v 50. 60. letech a tam už byly ty scénáře velmi, nebo častokrát ty koncepty, které tam v těch knížkách byly, tak tam ty hranice možného, nemožného byly nějak nastaveny. Ale častokrát velmi benevolentně. Jak vnímáte s postupem toho času, právě jak se třeba měnil váš přístup k tomu, co je možné, co není možné? I ta nastupující technologie, jestli měnila váš, váš přístup k té technologii? No tak, co je možné, co je nemožné. Faktum je, že ta doba byla obrovsky techno-optimistická. Mm -hmm. A to přišlo až někdy v 60. letech. A v 70. taková ta skepse. První to teda odskákala nukleární energetika, mm -hmm. jo, která prostě, což já pokládám za obrovskou chybu. Mm. Já to dokonce bych se nemal použít slova zločin na, na lidstvu, a že v těchto dnech, doslova v těchto dnech, německá vláda. Zavřela za, poslední. Zastavila poslední tři ultramoderní, naprosto perfektní atomové elektrárny a, a rozjela uhelný hmm. elektrárny. To pokládám opravdu za šílenství a, a triumf ekologistického ekolo, ekolo, barbarství, doslova. Jo. A to, to v té době jako ještě, ještě, ještě nebylo. To, to se předpokládalo si vzpomínám, tehdy už byl časopis, který myslím, dodnes existuje, pokud není jenom na webu. Věda a technika mládeže se to mm -hmm. jmenovalo. A to byl velice dobře dělaný že časopis, a ten nás taky hodně tak jako posouval dopředu a a vzpomínám si, jak tam byl velký článek o tom, že že lokomotivy na železnici budou na atomovou energii. Mm -hmm. no. Bude obrovská lokomotiva, bude reaktor a teďka ten, ten, vlak pojede prostě, já nevím, z Madridu přes celý kontinent do Vladivostoku. Do vladivostoku a, a, na A, na, takhle malinkou kapsli mm. nějakého uranu. A to, takže to, to nás samozřejmě hrozně bavilo. A, a v co se obrovsky věřilo, byl rozvoj kosmonautiky. Mm. Což je strašně zajímavý, jak on se vlastně zastavil. Jo. V podstatě celý můj dospělý život se odsouvalo dobývání měsíce, hmm. který nastalo v těch 60. letech obrovskou rychlostí. samozřejmě to byl derivát vojenských závodů mezi Sovětským svazem a Spojenými státy. do jste na startované ekonomiky a průmyslu? No a jasně, a, teďka prostě ty američané to rozjeli. Už do toho se teda promítla výpočetní technika, takovýto ty, ty, organizační mechanismy, jak, jak skoordinovat ne, skoordinovat prostě výrobu od nejrůznějších výrobců, mm, aby to mm. potom všechny ty pramínky se slily do toho jednotného výsledku. A, a byl šlos. Teď oni ho vlastně e, nedokončili. Mm -hmm. jo, to, to, já jsem se byl podívat, podívat na, na Cap Canaveral, tam je muzeum a tam, tam minimálně jeden Jeden ten modul je teda ve Washingtonu ve Smithsonian muzeu. tam stojí, nebo už jsem tam byl, a už to už je zase pár let. No a, a potom jako na tom Canaveralu taky, taky je, je hmm. nebo aspoň tam byl jeden z těch modulů, který skutečně ten tam byl narektovaný na to, že tam opravdu sebou pleskne. Tam do toho prchu, jo. No a co se týče co se týče cesty na Mars, pilotovaný cesty na Mars, tak to se předpokládalo, že to je přelom 80. a 90. let. A jsme v roce 2023 a a, furt nic. a teď před pár dny SpaceX dělalo ten test Starship. Vlastně ten, když se na to člověk podívá touto optikou, tak testovali věc, kterou v 80. letech uměli. Ano. Ano, ano no, tak dá se říct. Dá se o, tak, říct v úvozovkách, jako, ale zjednodušeně. Jako prostě všechny ty technologie v té době zásadním způsobem pokročily, že, ty, jenom ty materiály, když si představíte, co to všechno všechno je. A, ta výpočetní technika, jak jste říkal, no, ty, ty no, čipy. No samozřejmě. A... samozřejmě. Hmm. Jo. Takže to, tohle se teda, to byl jako velký optimizace, zajímavý je mě uvízla v paměti takový detail, že se mluvilo o možnosti, že bude každý moct zatelefonovat každému kdekoliv na světě. Mm -hmm. A to se předpokládalo, že absolutně nemožná věc. Že, že prostě ty, ta, ta rádiová aktivita mm -hmm. by byla prostě tak šílená, že by nám všem světelkovali uši z toho. A, a, a nikoho nenapadlo, že, že prostě se to vlastně rozdistribuje lokálně a že budou hmm. ty BTS, to, to vůbec nikdo to nikoho nenapadlo, že? A, a samozřejmě je to jenom jaksi umožněný výpočetní technikou, že hmm. bez, bez, to, to si lidi málo uvědomují, že, že vlastně to celé stojí na výpočetní technice, že prostě kdyby někde něco nevědělo, že vy máte v kapse ten mobil, já mám, takže si můžeme zavolat a je úplně jedno, kde jste. Čiho, to je úžasný zázrak. Tak třeba tahle věc se ne, ne, nepředvídala. No. Vy, jako člověk, který se od malička zabývá věcmi, které pro někoho se zdají nemožné, nebo někdo, někoho třeba ani nenapadnou, měl jste během života několik jako momentů podobných, když jste si říkal, tady se třeba říkalo o tom, že nebudou, že si nebudeme moc zavolat a teď se to děje, mi bylo jasný, nebo v Káchec říkal, tohle přece přijde. Jestli jste si několikrát takhle zpětně třeba řekl, jasný, tohle jsem tušil, že asi přijde, možná ne tak brzo, možná ne, no, naopak no, tak později. Já jsem, já, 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 tvrdím, že jsem vynalezl internet. Velmi <laughs> <laughs> hmm. skromně tvrdím. A, a... Ale skutečně už jaksi si v polovině 80. let, když jsem když jsem psal první knížku do, do cyklu, který teďka vychází v podstatě pátý díl toho, mm -hmm. jo, to je vlastně cyklus, který je umístěný do, do umělého města na měsíci. To město se jmenuje Arkádie, proto tomu říkám Arkadský cyklus. No a už tam jsem měl věc, kterou jsem nazval jako orákl, přestože jsem jako netušil, že jednou bude firma, která se jmenuje mm -hmm. orákl. Ovšem v tom mém se to píše orákl, rákl, jo, mm -hmm. prostě orákl, jako, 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 se řekne rádio, nebo prostě vysavač, tak je to orákl. Mm -hmm. Jo, a, a, měl jsem představu něčeho takového, jako je tablet. Mm -hmm. jo. Mm -hmm. Že, že, že to bude e, komunikace jaksi e, hlasová nebo zvuková a že musí být obrazová. Jo? Uh -huh. a, a z toho mi vychází, že prostě ten tablet nějak, nějak by měl být. Dneska samozřejmě samozřejmě máme představu nějakého, e, nějaké e, třírozměrné projekce, která bude která bude nezávislá na nějakém kusu z uvozovkách vozovkách železa, co držíte v Rusi, že, že prostě to bude nějak, nějak, nějak vidět ve vzduchu. Což je zajímavé, je dobře si uvědomit, že třeba tato představa byla už v 70. letech, vlastně koncem 70. letech poprvé ukázána ve hvězdných válkách, když si vzpomenete. Jak oni komunikujou? Jak tam mají ty, ty hologramy? Jak, jak jsou ty hologramy? A, a je strašně zajímavý, jak jsou jako primitivní, Aha. že jo? oni mají strašně nízké rozlišení, hmm. jo, takoví jsou, nejsou barevný, hmm. jo, je to, je to de facto nějaký, ne černobílý, ale zeleno. Nějaký analogový. Hm. A ne, takový jako analogový. Jo. Je pravda, no. že když se vyzměněte z hvězdní války, tak tam vlastně je mezihvězdné cestování, jsou tam světelné meče a potom, tuším, vybavují si, mají tam drátová sluchátka. Ty no piloti. Jasně. jasně. A, je tenhle ten uh, rozpor, když člověk vymýšlí třeba nějaký ten fiktivní svět, když vymýšlí nějaké to prostředí, vymýšlí... Uh, to prostředí, ve kterém jsou nějaká technologie, že častokrát v něčem logicky jde napřed a v něčem mu třeba nedojdou takovéhle detaily? No určitě, určitě. No, tak to víte, já se, já se zabývám jako mm -hmm. snahou představit se, představit se, jak to bude, protože mě to se celoživotně, celoživotně zajímá. Ale, ale já teda vycházím z toho, že v podstatě, jak si, co se Nezmění, ještě dlouho se nezmění je člověk jako lidská podstata, jo? že budeme mít hlavu, nohy, ruce, mm -hmm. jo? budeme muset sedět, takže budou vždycky nějaký židle, jo. jo. Vizmíte, když bych to měl takhle jako primitivně, primitivně, si to... primitivně říct, jo? Mm -hmm. Takže vlastně, když se podíváme tady jako na sebe, tak, tak co? Sedíme na židle. vždycky lidi seděli na židle. Vy máte teda tablet, máme tady nějaký mikrofon, ale ten mikrofon to už existuje jako v kolik? 150 let? Určitě, jo. Je, přes je, 150 je, je, let. A v podstatě vypadá stejně. Jo. Minimálně principiálně. A princip je stejný, že se zvuk se vze, hmm? prostě vzduch, že jo, a ten rozechvívá něco, a co se převádí na nějaký elektrický Aha, impuls, impuls. Jo, čili ten princip, rozumíte. A, a, a bude to tak jako vždycky, jo. Leda, že dojde, což taky mám v některých svých povídkách jako k, jaksi k průniku technologií do... do Takých fyzikálních zákonů? Do, ne, do, do fyzikálních zákonů takhle si netroufám, protože to už rozumíte, my sci-fi máme takovou jako takový ostyk před fyzikálníma zákonama, mm -hmm. jo? Jak si začnete hrát s fyzikálníma zákonama, tak sklouznete do fantasy a pak už to, to není jsou čarodějníci a, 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 prostě princezny a to, to, není nic pro mě, jo? Já, já, já mám rád takzvanou fantastickou vědu, jo? Mm -hmm. že, že, jako je to teda jako hodně našponovaný, ale pořád je to jako... Chtí to ten fyzikální rámec. Ano, ano. Jo? Takže já operuju třeba s gravitační technikou, že věci lítají ne na kolečkách, nebo mají vrtuli, ale že prostě se podaří nějakým způsobem... Jaký antigravitační motor. Nějaký antigravitační motor, což mimochodem ten Wells, který jsem v tom 19. století mm -hmm. už to měl taky, jako, uh -huh. jako Bacha, jo. ten úžasný člověk. No, takže jako tohleto, tohleto já, já jako, jako ctím, ale já mám třeba v tom archaickém cyklu dvě hlavní postavy, on to je tam jako takový vypravěč a to je takový jako chlapík, který je taková jako postava z takové ty drsné školy, jo, že se, který se z něčeho nepáře a takový. A ten má kamaráda, který je kyborg. takže on je taky roboticky člověk upravený člověk. A, je, takže on, on má třeba já to ze srandy nazývám, že má mikroskopicko-dalekohledový oči. Jo? Mm -hmm. že, že prostě on a, a tím pádem třeba dovede analyzovat. Jo, třeba takhle to vysvětlím. Já vás vidím, jo, ale tak vidím vaši podobu, podobu ale už třeba nevidím kresbu očí, mm -hmm. jo, vidím třeba, že se usmíváte, nebo... Máte nějakou mikrofobiku. Hmm. Ale kdybych měl jako totální jako věm, hmm. tak ji třeba dovedu analyzovat. A měl bych nějaký referenční vzorky. Hmm. A, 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 a najednou bych vám doved číst uh, myšlenky. Hmm. jo, Že vy se teďka milé usmíváte a třeba si myslíte ten nefale opravdu hodně blbě keca. A už Protože se by mi takhle třeba oko Protože nebo nějaká... Hm? Mikromimika nebo... Nějaká mikromimika, rozumíte, a to, tohle už je vlastně takový jako předvídání. Já jsem třeba o, o tomhletom principu hmm. napsal román, který se jmenuje Tušení podrazu a ten je na tomhletom principu založený, jo? Že, že prostě ten, ten člověk, ten, ten rodině toho románu naběde tuhletu vlastnost že dokáže vlastně číst ty mikrojevy, hmm. které jsou v tom obličeji, jo, že, že to, co se vám děje v mysli, tak se nějakým způsobem, tak jako když ryba je pod vodou a na té hladině se něco vlní. Hmm, hmm. Jo, takže se to dovedli analyzovat, jako mikroanalýzy to, co se děje na té hladině, tak mm -hmm. víte, ano, tak tohle to je vítr, jo. Tohle to je kapr. Ale tohle je kapr, jo, a záleželo by na rozlišovací schopnosti mm -hmm. ty vaší vnímavosti, abyste poznali, jestli to je dvoukilový kapr, nebo třikilový nebo kojkapr barevný nebo v obyčejnej mm -hmm. české. Rozumíte, jako je to otázka rozlišovací schopnosti, jo, takže tohle to jsou třeba Eh, technologie, který já, já jsem si teda vymyslel nebo operuju s tím v těch svých eh, příbězích, ale je to možný nebo není to možný? Já si teda myslím, že to možný je. Hmm. Jo. Jo, že to je de facto vlastně do důsledku eh, jaksi dovedený lži detektor. Jo, do per k perfekcionismu akorát. K Kde, Kde oni vám měřej TEP a rozšíření zorniček a, a všechny tyhle ty věci, uhum. že jo? jo. Takže zase ty uh, uh, uličníci se na to trénujou, že jo, aby se jim to nedělo a tak dále, ale to je prostě jako souboj policajtů a, a těch zločinců, ale jo, či tohle je příklad technologie, kterou kterou uh, předpokládáme. Co, se děje, co se bude dít s dopravou, tak uh, na to se opravdu zvědavají, protože je jasný, že ta individuální doprava, jak jsme na ní zvyklí, a já jsem se měl, bohužel teda bydlím na úplně jiné straně Prahy, než máte tady to moc hezký studio, jo, tak to je prostě o nervy. A to ještě je klika, že je to v ose tunelu. Jo. Jo, jako pro mě Vysočany jsou dobrý, protože já bydlím na, na Praze Západ. Jo, ale když je to prostě, já nevím, nějaký, nějaký ten prosek nebo tak, tak to pak je peklo. No nic, krátce a dobře, individuální doprava na, na bázi automobilu. Ono, Já jsem automobilista řídím od 15 let na černo a od 17 <laughs> mám papíry. <laughs> Ale prostě je to absurdní. Jo. je to absurdní, že jo. Takže jako jak, se bude, jak se bude, vyvíjet individuální doprava, já mám v jednom románu, který se jmenuje Millennium, tak tam mám taky takový jako fiktivní město, který se jmenuje Sarden. A tam je individuální doprava řešena. S, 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 jako takovým jako modulama, který se řetězejí e, jakoby do vlaku. Uh -huh, uh -huh. Jo. individuální moduly, kapsle? E, jako, když bych to měl nějak lapidárně vysvětlit, tak jako kdyby měl auto, ale dejme tomu o velikosti toho křesla, Vy uh -huh, uh -huh. byste vyjel z baráku, a teďka byste vplul mezi ostatní moduly. mezi on udělal, čup, a, a vyrobil se to. A teďka byste jel s nima a dojel byste, co já vím, někam, zase šup, a teďka byste, byste se z toho vyloupil mm -hmm. a pak už byste pokračoval po vlastní ose nebo prostě nějakým tím, tím způsobem. Jo, já, já to teda tam popisuju v tom mileniu že jsou to takové jako dráhy. Mm -hmm. Jo, jsou to takový dráhy. To. Zajímavé je, že jsou, touhletou otázkou se zabývají autoři z sci už skutečně uh, více jak 100 let. Mm. Jo, to je dokonce ještě podstatně díl, jo, protože něco podobného má Verne už v románu, který vyšel, vyšel, až vlastně za naší éry poprvé, protože ten byl tak fantastický, že mu odmítli vydat. Řekli, to je blbost. To je moc, to, to prostě nejde. Ne, to je blbost. Nemohu rušit, jmenuje se to Paříž ve 20. století uh -huh. a byl to jeho vlastně druhý román po pět po po neděl v Valoně a když to odevzal tomu nakladatelům, řekl pane Verne, to byste se zkazil jméno, všichni by se smáli a měli byste vás, z vás radu, že jste pitomec. A ten to tam má. Bylo to takový cestovatel čase, který... Tam má počítač, hmm. tam má s klávesnicí a s obrazovkou, ten tam má elektrický křeslo na usmrcování zločinců. To Všech. fakt působí trošku jako cestovatel časem, který se vrátil, aby přes před 150 lety si to tak. chlap no ale, ale co se týče ty tý, tý dopravy individuální, mm -hmm. tak to opravdu... A zatím, jak jsem tak jako pozoroval, nikdo nevymyslel nic takového, jako aby to bylo, jakoby, v uvozovkách. Pravděpodobný, že buď by to byly nějaký pásy, mm. jo, ale jako dobře, tak balancujete na pásu, vy jste mladý, jo, ale to jako už pro ty starší lidi by mm. asi těžko. Nějaká potrubní pošta pro lidi? Potrubní pošta taky, to tam má ten Verne, mm. mm. pneumatickou poštu, mm. takový maglev. Aha, aha, Na mou duši. Úžasný, před 150. Když se teď koukáte na současné technologie, které máme, která vám zpětně přijde jako nejvíc sci co jste si třeba ani vy nedokázal představit, že by mohlo být? Jestli něco takového vůbec je? No. No, co, co by jako co, co, by mě... No samozřejmě samozřejmě jako technologie v nejvíce, nejvíce cefy. Co se za... Ono zajímavé je, že vlastně všechno, co je, se nějak dá vystopovat, hmm. jako že, že vlastně již v roce 1932 někdo něco... Jo, to, to, ono to ne, ne, nespadne, hmm, nedá se si takhle úplně říct. Nespadne, nespadne jako z nebe. Já vám, já, vám řeknu jednu věc. Já jsem, já jsem v 70. letech, kdy jsem najednou vypadl z žurnalistiky, že jo, protože byla, byla ta... No prostě po 68. Hmm. roce, že jo, ta normalizace, normalizace, a tak dále, hmm. tak jsem se žil jako fotograf, a pak nějak jsem začal psát o fotografii a vlastně jsem se jsem živil v podstatě 20 let a, a napsal jsem svou první knížku, kterou ještě tenkrát redigoval Ludvík Souček, významný to český spisovatel z A já jsem tam měl předmluvu, že to byla knížka o vyvolávání filmu a prostě o analogu pochopitel. A a to bylo nějak tak jako koncem 70. let, když jsem ten rukopis dodělával. A, a psal jsem tam předmluvě, že budoucnost patří elektrické fotografii. Mm -hmm. Protože já jsem někde čet, že to bude jako na, na nějaký elektrický báze. A ten souček to rejzikoval, četl ten rukopis a, a pak mi říká, hej se, jako všecko dobrý, ale s tou s tou elektrickou fotografii to hned tak nebude. To bude nejdřív v roce 2000. Mm -hmm. Jo. Ale ono už to tenkrát bylo na spadnutí. Jo, takže uh, už tenkrát byla teda technologie magnetického záznamu. Že ho se tomu Ampex tenkrát. Myslím, že se jmenoval mm -hmm. Ampex. A, a Skutečně jako byly tehdy už vývojové jako studie, že by se na tomhle magnetickém principu zachytoval i obraz. stabilní obraz, mm. jako fotka. Mm -hmm. jo? A, takže Sony měl fotoaparát, který se jmenoval Mavica, a ten, ten byl na tomhle principu. A, ale nikoho nenapadlo jako digitální obraz. Mm -hmm že se budou jaksi měřit hodnoty jednotlivých bodů. Jednotlivých těch pixelů, převádějí na ty těch pixely. Pixelů. Mm. Takže už tenkrát jako byly první jako, jako prototypový prostě ten vůbec první čip, ten měl snad stokrát sto 100 pixelů. Mm -hmm a vyfotili jste měsíc, jako mm -hmm. těleso, ano. Ko, e, kosmické těleso, nebo prostě jako lunu mm -hmm. měsíc. No a že by to mělo, já nevím, teďka mám tady v mobilu e, 50 megovej foťák, že jo? A, a to není nej nej největší je teďka, teďka je nějaký Samsung, který má 200 mega foťák. že jo? Toto, že že ta ta mikro litografie, hmm. že půjde tím způsobem a takový to nano. Hmm. Jo? i když samozřejmě byly takové jako Vize, ale to bylo vysloveně na, uh, už na na uh, zahraničí uh, no vědecko fantastických simov měl takovou takovou vizi, že se někdo zmenší, mm -hmm. ponorka se zmenší na velikost mikrobu a oni vám tu ponorku injektují do těla, do, do krevního oběhu a a vy prostě putujete tím tělem, mm -hmm. Ono je to i film. Já tuším, že je, je film. nějaký. no, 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 no. no. no, no, no jak on se to Fantastická cesta, nebo tak nějak se to jmenuje, mm. nějaký úplně takový banální název má. Jo, ale to je, dejme tomu, to je už, už prostě za hranici té fantastické vědy, jak já tomu mm. říkám, jo. Ale, ale tohle to nano, jo, že se jde prostě čím dál tím. Hlouběji do struktury té hmoty. S tím se nějak jako ne, nepočítalo, co jako hmm. se nevědělo, že to takhle půjde. Jo. Je teď teda nějaká hmm. technologie, která vás dokáže překvapit, fascinovat? No, jak mě fascinují všechny technologie a všechno, co, co funguje a jako na co jsem šíleně zvědavý, jsou právě ty. Ty technologie, které jsou zaměřené na, na živou hmotu, hmm. na práci s e, organismama, ať už jsou to prostě ži, jaksi, buněční organismy hmm. Nebo, hmm. nebo rostliny, nebo tak. A, a zase, jak jsem se tady zmiňoval o tom e, o tom techno optimismu, e, z, z doby jako, mého dětství a mládí. A který pak byl překrytý naopak skepsí a, a dneska varování, a furt někdo před ním. Antiutopie jo, a, a, a že je hrozba, a jak, jakmile jak se někdo vynalezne, tak hned vlítnu a to je hrozba. Všechny no, nás to zabije. Všechny nás to pohltí, že jo, dnes, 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 víte, co je dneska okolo um, umělé inteligence. K tomu se určitě je dostaneme ještě. No, mm -hmm. Zatím to jenom blábolí a už, už, už všichni vědí, že nás to všechno sežere. Jo, tak jak jsem tady hovořil o, o tom, že, že jak si e, sabotování nukleární energetiky pokládám za obrovský doslova zločin, tak to samý platí o genetickém inženýrství. Mm -hmm. jo, jo, prostě spiknutí z, z e, pseudovědců a, a žurnalistů a aktivistů prostě tady brání něčemu, co by skutečně mohlo obrovsky pomoct, zejména tomu, jak se dneska říká, globálnímu, globálnímu jihu. Mm -hmm. Do, takže jako ano, to, to by se dali vyvinout, vyvinout rostliny z dnes neobvyklých vlastností, které by byly odolné proti škůdcům, které by nevyžadovaly pesticidy, které jsou jedovatý. Přežili by prostě. na poušti no a, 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 a dovedli by prostě ten kořen, protože, jak známo, na poušti je spousta vody, akorát je, mm -hmm. je hluboko. Je hluboko, že jo? No, tak prostě ty rostliny jsou schopny si, mm. si je najít a tak dále. Rozumíte, tohle, všecko, tohle všechno je jak si v mezích, mezích té tý, tý vědy a, a, prostě jako brání se, brání se tomu. A pochopitelně, pochopitelně jak si se to týká i člověka, že člověk by mohl mít vlastnosti, který nemá, že jo, odolnost vůči nějakým chorobám, jo, jo, prostě lepší regenerace mm -hmm. organismů. To si všechno představit, všechno dovedu představit, že že, že by bylo samozřejmě hledajte, všechno, co je nějakým způsobem vynalezeno a uvedeno do praxe tak a, a, slouží to a má to jako pozitivní efekty, tak pochopitelně všechno má svý, svý negativní negativní Protože Když mluvíte o genetickém inženýrství a o, o, vlastně práci s životečnou hmotou, já si vybavím povídku Bůh SRO, kdy vlastně člověk může být v ozovkách bohem na své vlastní planetě a tam, ano. tam si tvořit v ozovkách, hodně zkráceně, tvořit své vlastní živočichy, tvořit si tam ano, své vlastní... Ano, ano, no tak to je, to je zahranicí. Ano, ale, ale je vlastně je vědě. to, ale, ale je to záměrně ukázáno ano, ano, ten extrém? Ano, ano Ale to, to je, tohle je samozřejmě ten, samozřejmě ten extrém, jenže to je zrovna, jste citoval povídku, která je miněna víceméně groteskně uh -huh. nebo uh -huh. ironicky. Ono zní, teď jsem to podal, ono to zní, to je pochopitelný, že to je myšleno groteskně. Ale nicméně ten, uh, ta podstata směřuje jsou překliškou k tomu, že vlastně člověk by se mohl vydat touto cestou. ano. ano. A být v úzovkách Bohem. Ano, ano. A já teda samo sebou tím, že jsem Čech a jsem Evropán, a jsem teda, cítím se být příslušníkem eh, té, euro, euroazijské am, am, americké civilizace, mm -hmm. že nebo prostě tohohle toho civilizačního v okruhu, tak právě s, s, velkou nelibostí a to mě opravdu strašně, strašně, trápí, že, že se tady jaksi ujala, ujala tahle ta skeptická vlna. Já, já jsem v, už v 90. letech začal psát takový seriál, o zakázaných technologiích a to byly takové krátké články, které mm -hmm. vycházely v měsíčníku z Ikarie a... Tam třeba zrovna Satanovo se, mě tuším. Je, je, ano, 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 to byly tyhle ty věci a tam prostě zase bylo to velmi často vmíněno naprosto ironicky, jo? Mm. ale v každém tom pokračování jsem měl jako princip, že se něco vynalezne a hned se najdou, protože to je špatně. Ty ludité, kteří se snaží zakázat. Snaží se to zakázat. Eh, se to, zakázat jo? Eh, takže zrovna teďka, když jsem se měl, tak jsem právě poslouchal eh, poslouchal eh, poslouchal podcast eh, paní Tachecí s panem Vrábelem, což mm -hmm. je ten člověk, který se teda zabývá dezinformacemi a, a propagačním jak si usilím zejména Ruska na naši společnost, což já vůbec nepo, nepocením, absolutně, mm -hmm. ne, absolutně ne. No a, a pan, pan Vrábel tam právě jak si nadnesl jak si nápad, který mě šokoval, že teďka jak jako se rozmáhá ta takzvaná umělá inteligence, já tomu mm -hmm. říkám takzvaná, třeba se k tomu ještě dostaneme, mm -hmm. tak, že by se mělo zakázat publikovat produkty ty umělé inteligence na internetu. Já jsem se tomu musel smát, protože to je to, o čem jsem psal v té Ikari, jako měsíc co měsíc, jako... Zakázané technologie. Píše se, je to tady tři měsíce a už to zakážeme, jo? to je úžasné, co se mi začne líbí. No, takže to tvrdím, že kdyby tady přišel někdo s věčným mládím, tak hned prostě to budou, budou chtít, chtít jaksi zakázat. Jo. Ano, protože by to samozřejmě mělo, mělo jaksi svý dopady, že jo, kdyby jako najednou všichni byli mladí, tak teďka, když máme tady vládu, která si láme hlavu s kvadraturou kruhu, co, co s penzijním systémem. Mm -hmm. A teď si představte, že by ty lidi se dožili 120, 140, 150 let. Tak jaký by byl penzijní systém? Mm. No? A teď by to bylo na celé, no je to té absurdní, plany, na celé té planetě, kde nás 8 miliard, a no, za chvíli nás bude 10 miliard. No, tak, tak by nás bylo 20 miliard. A, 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 rozumíte, a, a už, už by jsme tady měli problém, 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 jako a je to vlastně, by to byl důsledek něco, co by jsme si všichni přáli, co já bych dal proto, za to, aby byla pilka, aby ji a přesely by mě boletka, bolet kalena, narostly mi vlasy, byl bych stejně pěkný vlasy, jako Už by taky <laughs> Pravda, že vy jako scifista jste zvyklí hledat řešení pro ty věci, i třeba řešení, která ještě naše společnost nezná, tak připadá vám někdy, že na problémech hledáte spíš ta řešení obecně teď? No tak podívejte se, jako práce autora sci-fi je v podstatě uh, hráčci pro mě tedy zábavnými nápady. Ale asi, pardon, to musí být pro vás nějaké životní nastavení? No jistě, ale, ale rozumíte, ten spisovatel vždycky jde o příběhu. Hmm, hmm. Jo? Jo? A No, prostě to je už vlastně taková jako někdy až technická technická věc jako, jako co s tím jo? jako prostě že že je nějaký říkáte problém, hmm. ale ten musí se nějak promítnout do konkrétních lidí konkrétního příběhu ale vysloveně do praxe konkrétních lidí a vždycky musí, musí, to mít na různý lidi různý dopad, hmm. aby oni mezi sebou reagovali nějakým konfliktním způsobem. Jo, to, to, je prostě to je moje, Ta moje řemeslo. Jo. Takže já tady nejsem inženýr, který by řešil eh, jako nějaký technologický eh, hmm. šarády, jako to ne, ale, ale Každopádně, každopádně teda nejsem, nejsem skeptický člověk a co se týče těch mých příběhů, když si to tak jako zpětně rekapituluju, tak jako samozřejmě taková moje nej, nejznámější knížka je totálně dystopická a postkatastrofická, to je román, který se jmenuje Tma mm -hmm. a je o tom, Kdyby že elektrika úplně, že prostě šlus, jo, jako že tady zhasne a tohle všechno přestane fungovat, prostě elektrika přestane fungovat jako technický, technický prvek, jo, a jenže ten román je politický, jo, mm -hmm. já vlastně tam se snažím jak si vygenerovat nový politický systém, jo, jak vznikne nová politická elita a jak se vlastně k tomuhle tomu problému postaví. A protože jsem skeptický vůči, ne technologiím, to ne, ale vůči politickým elitám, tak tak prostě tam docházím k velmi pochmurným závěrům, protože já, já tvrdím, že všecko, co je na světě dobré, je dílo vědců a techniků a všecko, co je špatné, je dílo náboženských věrozvěstů, filozofů a politiků. Jo? Ale když o tom budete chvilku přemýšlet, tak pravděpodobně mi dáte za pravdu. Jo? Ano. Mě třeba zrovna na sci -fi obecně na sci-fi, ať v knihách nebo filmech, nejvíc baví nebo co mě tam nejvíc naplňuje, je právě to promítnutí se do sociální a politické sféry. Že? Vlastně, ty technologie jsou tam ne jako divadlo, je to nastavení podmínek, které nějak utváří tu ano. společnost. To je třeba věc, která mě baví na sci-fi nejvíc a asi ano, poté a, i vidíte. A to, to, to samozřejmě tak, jak si dává sci-fi to svý oprávnění, jako výpovědi vo, hmm. vo, jo, to je vlastně výpověď o současném světě a vždycky to bylo. Jo, protože co je to platný, já žiju ve 20. letech 21. století a nemůžu překročit ty, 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 ty hranice. Jo? Takže prostě samozřejmě sci je je jaksi ve své podstatě sociální výpověď v té době. Teď už se dostaneme k té vražedné umělé inteligenci no. k tomu jazykovému modelu. Je to pokročilý datový model, když se budeme mít třeba znamená očet GPT nebo podobných aplikacích, jako OpenAI. Jak vy je vnímáte z té své vlastní odbornosti, protože když se zabýváte celý život sci-fi, tak to musíte mít ty technologické podklady. Ano, podívejte, já když jsem se o tom dověděl, tak samozřejmě hned jsem si řekl zaplať pámo, že už je to tady <laughs> a že je to tady to, co, o čem já odehřeva píšu e, a nejenom já, že jo, teď to, to je v, v, ve sci-fi filmech, si vzpomeňte na Blade Runnera, hmm. ten nehledě k tomu, že on sám je de facto android, tak s robotickými systémy, nebo prostě s nějakými předměty, které mají schopnost komunikace s člověkem, tak si nima mluví, nezadává to z nějaké konzole, ale prostě mluví k tomu. Jo. Což je vlastně věc, která se čeká strašně dávno, jo, že bude komunikace s počítačem hlasová. Jo. A no, ještě ani tohle to ještě furt není, není to ono, že jo, ano, samozřejmě, iPhone má to Siri, že hmm. jo, a ten... Hey Google, má myslím uh, Android, a tuši. Google má, každý, každý, dneska to jako každý má, ale ještě pořád to není ono, hmm. jako, jak, jak, bychom si to představovali, jo, ale, ale je, je, je jako pořádně, pořádně našlápnuto, jo, je to, je to strašně zajímavý, je to samozřejmě produkt obrovského pokroku, výpočetní techniky. Hmm. Jo. Samozřejmě je to v jistém smyslu zase přelomová záležitost, ale zase prostě navigace v autě je taky přelomová záležitost, nebo že hmm. chcete jet vlakem z Říčan do Poličky a ono vám to najde ideální spoje. Jo? Jenom si to takhle zadáte na počítači. To je úžasná věc. Jo. A takovýhle věcí já bych tady mohl vypočítat jako, jako, jako spoustu. Jo? Samozřejmě, že e, lidi, včetně třeba toho citovaného pana Vrábela, se bavil s tou paní Tachecí. Tak e, fascinuje a děsí, že. Ta umělá inteligence, takzvaná, ale je to vlastně textový generátor. Mm -hmm. To je to prostě producent nebo produ... no, generátor textu. Mm, to ten GPT a tomu ano, podobný. To je generátor textu. Takže ty texty prostě jsou nesmírně sugestivní mm -hmm. jo. a že si lze představit, a to si opravdu lze představit, že to bude generovat strašlivý jako konstrukce, které budou moc i ideově působit na lidi ve prospěch třeba nám nepřátelské mocnosti. Což hmm. bohužel dneska nepochybně je je Putinovo Rusko o tom, o tom není nejmenší nejmenší diskuze. Hmm. Jo? A Myslím, to, mluvíte o tom použití ideovým, ideové použití ano. té technologie. Jak, ano, jak, že jak to, jak, jak to prostě ideový. bude generovat smyšlenky, já nem, stejně jako nemám rád slovo umělá inteligence, tak nemám rád slovo dezinformace, dezinformace protože hmm. je nedefinovatelný, zavádějící, je to, stalo se z toho nálepka a jako kritickému myšlení si to myslím je neobhajitelný pojem, ale že prostě existují jaksi smyšlenky a, a posuny významový a že, že, že to ten jazykový generátor bude umět dělat, o tom nepochybuji. Velmi přesvědčivý častokrát. On je obrovsky přesvědčivý. Jo, obrovsky Jo, jak co se týče textu, tak v obrazu. Mhm. Jo, jsme viděli takovýto brutální začení Trumpa. a to vypadalo jako téměř, já jsem si všiml, že tam ten jeden policajt měl nějak tři ruce, nebo všiml mm, Ale si... několik fotek bylo opravdu velmi přesvědčivých. Ale některé ty mm. fotky byly teda jako opravdu šílené, mm -hmm. jo. Ale jako co z toho plyne? Že prostě nesmíte věřit fotkám, o kterých přesně nevíte, odkaď pocházejí. Mm -hmm. Jo? Prostě e, to je jako, když jdu přes ulici, tak se rozhlídnou. Mm -hmm. Prostě svět je nebezpečný. Jo, bezpečný svět je iluze. Jo, když jsme byli. Neandertálci, tak jsme žili v ne, ne, zrovna tak nebezpečném světě, jako, jako, jako žijeme my. Tady byly divoký zvířata, jo, byli takové, aby jsme se naučili a uměli jednat tak, jak, jak prostě v tom, v tom světě je potřeba. Jo? A ten informační svět je vlastně nebezpečný. A, a já, já, teda, co se tý, týče těch, jak se těch, dezinformací, že, že bude generovat ten, ten generátor textový, tak já o tom nepochybuju, že se to stane. To se možná ale, ale, těch nesmyslů, který dneska vymýšlejí lidi, těch je tak moc, že já si nemyslím, že toho bude nějak výrazně víc nebo možná, jo, ale každý má nějaký limit. Nemůžete přijmout víc nesmyslů, než je. Jo? A, a si myslím, že prostě na lidi by se mělo působit, aby si prostě dávali pozor na zdroj informace, která se jim říká. Aby, se každý, aby každý den přemýšlel, jako by byl apríl a jako kdyby je chtěl někdo napálit. Ano. Přesně, to jste řekl velmi správně. Aby, že základní výbava moderního člověka doby digitální ano. je kritické ano. myšlení. Ano. Jo? A prostě jako být kritický, kritický k, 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 k zdroji. Já, já dávám takový příklad, a dávám ho už dlouho dřív, než se začala ta panika okolo toho textového generátoru. To bylo nějak koncem 90. let byl první takový jako obrovský jaksi devastující virus. Mm -hmm. Který se jmenoval I Love You. Mm -hmm. A vymysleli to nějaký Filipínci, víceméně nějak ze Srandy, jak se později ukázalo. A ono to likvidovalo v obrazový materiály. Aha. Jo, ono vám to infikovalo, přišlo to mailem. Jo, a když jste na to kliknul nebo něco, tak prostě to vám všechny JPEGy a všechno, co bylo, co, co, co bylo obrazový, tak to prostě zlikvidoval. Což já jsem tenkrát spolupracoval s jednou firmou softwarovou, respektive webovou, která dělala mm -hmm. weby. Tam bylo 30 programátorů a všem to totálně zlikvidovalo. To byl obrovský malér. Jako obrovský. Mm -hmm. A já jsem to v tom mailu dostal taky, jo. A přišel mail a tam bylo napsáno I love you. Já jsem si řekl kdo by mě miloval. Teď je každý nenávidí, tak jsem to smazal. A jsem jediný, jediný, který, přišel. to ale to je ono. Jo, prostě dostanu řetězový řetězovej e-mail a, tak ho automaticky mažu, protože kdo, to tady jako hlásá, a samozřejmě samozřejmě si, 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 ověřovat, ale řeknu vám, v, ono to platí zejména, zejména po, ty řetězové maily, to, to, není žádný nové vynález, to je vlastně hned, jak vzniknul mail, hmm. tak byly řetězové maily. A vždycky varujeme, jo, prostě Microsoft varuje před tímhletím a tímhletím, jo. A, a používáme maily. A, no, no, no jistě, a, a Uh, už tenkrát začal uh, výborný web, který tuším existuje dodnes v České, který se jmenuje hoax.cz, mm -hmm. jestli to neznáte. Mm -hmm. Nejsem si A, a vždycky, když byly nějaký tyhle, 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 tak oni to analyzovali, a to nebyl jenom, je, je, tak byl hoax o nějaký holčičce, která měla nějakou chorobu a vybírají se na ně peníze. Posílejte peníze a všechny ty, tě, prostě těch, věcí byly mrachy. takže bylo vždycky dobré se podívat jako na, na, ten, na, ten, na, ten, web, ten, ten, ten hoax, jako co hmm. oni, oni, si o tom myslí. Takže prostě lidi jako upozornit na to, že, že, to tady je a, a že je potřeba jak si Stejně jako když se rozhlídnu na chodníku, kde se něco nejede, cože mám přednost na zebra pruhák. Dobrý, mám zebra. Jo, ale... Ale to když tam to vlezu, znamená, někdo by... že mě nikdo mě nepřejede. Ne, to je pravda. Já. Do jaké míry jste familiární se zkratkou nebo s technologií NFT? No tak já samozřejmě jsem o tom hledal, co se přečetl, ale já jsem jaksi nezahořel obdivem a láskou ani k kryptoměnám, ani k tomuhle tomu NFT. A dovedu si představit, že to někoho zajímá, že to někoho, někoho baví, ale na můj vkus je to přece jenom jako moc moc virtuální, jo? Takže, <laughs> takže, ano, v pořádku, nikomu to nevymlouvám, ale já do toho nepůjdu. Já právě uh, každému hostovi dávám jako anketu hádat uh, různé věci a pro vás mám jako pro fotografa uh, tady jednu fotografii, ukážu takhle fotografie, je to série fotografa, který se, který se jmenuje Justin Aversano, a má sérii, kdy fotí dvojčata. A tahle konkrétní fotografie právě byla převedena, nebo byla udělána z právě ono NFT. A otázka na vás, kolik si typujete, že za tato fotografie, za kolik byla prodána, nebo kdo si ji koupil, právě ne tu fyzickou fotografii, ale v té podobě toho NFT. No, helejte se, vzhledem k tomu, že, že, fotografie, která se tuší jmenuje Vlna, hmm dosáhla 3 milionů dolarů, jo, hmm. tak uh, já si myslím, že třeštivost určitého typu lidí je, je bezmezná, tak já nevím, půl druhý omega? Tahle ta konkrétní byla prodána za, v přepoštu na koruny, dva, tři, 84 milionů korun, je to nějakých 888 étera, Plnost těch fotografií z této série bylo prodáno třeba za 2 miliony, za milion, za 30 milionů, a tato za 84 milionů. Je to pod vás, teda ty ceny, logicky, co nejvíc, třeba když vyfotíte, si ceníte na fotografii. Příběh té fotografie, to je čistě virtuální záležitost. Hmm. Jo, prostě to je věc zájmu. Hmm, hmm. ta věc nemá žádnou cenu, hmm. jo? cenu má houska, když umíráte <laughs> hladem, jo, tak má, má prostě cenu života, ale to je prostě jenom o to, kdo to chce mít. Co v tom a, vidí? A je v tom samozřejmě spekulace, vemte si, vemte si ten historický příklad Tulipánové horečky hmm, v, v Holandsku, kdy lidi začali šílet a kupovali si ty cibulky za nesmyslné peníze. A byla, byla burza a, a zrujnovalo to celý, celý, rodiny a tak dále a pak najednou to opadlo a to je, mně tohle připadá, že to je něco velmi podobného. Častokrát je NFT, no NFTčka obecně jsou předovnávání právě k máme no, té vám zmiňované tulipánové horečce. No, no, jistě, protože to, jako, jako, reálně to nemá vůbec žádnou cenu, že jo? jo? Protože třeba fot Jo, e, To naopak, to když potom vidíte f -f fotografie opravdový, že jo? tuhle měl Sudek zase, byla výstava v UMPRU muzeu v Praze, hmm. a to když ty fotky vidíte, jo? a já je znám, protože jsem miloval od dětství Sudka jako z reprodukcí, hmm. a když to vidíte pak jako opravdový, jo, No to je šílený. Ale, tak jako, ale zase je to, je to věc jenom, že, že třeba na mě to působí, ale jestli, kdyby někdo přišel z ulice a, a nějak, tak vidí, dobře, tak tady nějaká zahrádka za oknem, no tak jako co, a nedal by za to ani pěti ani korun. No, mm -hmm. Takže to je věc čistě zájmu no a samozřejmě tak jako spekulace, že, jo? Mm -hmm. že, že ty ty ty, ať už v obrazy malířů nebo fotografie nebo cokoliv, jo, tak stoupají, stoupají, v ceně, protože jsou to de facto uložené peníze, jako je to v smyslu spekulace, jestli, jestli, se trefíte, jo, takže prostě ty fančmeři se snaží odhadnout, který z těch mladých by měl šanci prostě, jo, a, a do něho dáme ty, ty peníze. Takže, takže to, s těma NFT je to jako velmi podobný. Hmm. My třeba technologie máme rádi a právě z technologie NFT chceme těžit to nejlepší, takže každého hosta necháme jedno NFT vyrobit, který pak, budeme těžit, který pak budeme dražit na charitu. Takže teď i vás poprosím, že byste nám během jedné minuty nakreslili něco na tablet, jak jste na tom zkreslením. Já jsem kreslíř amatér, no. Takže... Tak super, to budete snad první host, který, který nám neřek, že kreslení nesnáší a že mu kreslení nejde, tak na to se moc těším, no. dám vám tablet a, a odměřím jednu minutu. Takže tablet máte a já spouštím jednu minutu teď a moc se těším, co nám vyčarujete, protože vážně říkám všichni hosté, nám své řepy vždycky tvrdí, že kreslení prostě ne, to není jejich. A u vás jenom takhle, nevidím, mám tam, ale vidím, že ta ruka kmitá. tak na ten vý, vý, výtvor se moc těším. Nebudu vás rušit, máte ještě 40 sekund. 20 sekund je za vámi. My potom tady takhle, naši diváci, ty, co nás sledují na YouTube, nebo třeba na Spotify, kde také, teď už nabízíme nové video, tak uvidí to, co živě kreslíte tady mezi námi, se to tady propíše a máte ještě 25 sekund. Takže se na to soustředíte plně, ať to za tu minutu toho zvládnete co nejvíc. Ještě 15 to sekund. může to i, určitě, určitě podepsat, to jste z těch rychle, super. 10 sekund. A je to. Voila. Voilà. je to první ano. žirafa na měsíci. Ježíš, to je super. <laughs> žirafa na měsíci. Tak za to no. moc děkujem. Žirafa na měsíci je super. Kdy se dožijeme žiraf na měsíci? No, to je... Počkejte, já si tady musím dát... Já si teda myslím, že žirafy přijdou až poslední, že? <laughs> <laughs> psi budou dřív. Psi a kočky budou... Asi Možná ty psy, ty budou ty no, budou dost dřív. To kočka byla z, z ve vetřelci. To je že? pravda. No, tam, byla, tam byla kočka tak na, na, měsíc a na Mars si vezmeme a pes, těch. já nevím, jestli byl nějaký pes, nějaký sci-fi někde takhle. To si víte, že si to nespomínám. Já, já teda jsi... upřímně řečeno bych psovi nepřál jako bych, na měsíci, poněvadž já s našima psama naběhám 10 kilometrů denně a nevím, co bych se počal. Jako. <laughs> v tom uzavřeném městě na měsíci, kde člověk nemůže městě, úplně ven. To, to si nedovedu představit. Ale kočka, to, to, by se tam určitě potvora někam našlo něco teplýho a lehla by si tam a byla by v pohodě. Pane F, já vám moc děkuji za ten rozhovor, který jsme, probrali jsme toho mnoho. Ještě bychom to asi hodně probrali, ale to by se byl hodně dlouhý podcast. Děkuji Takže ještě jednou za děkuji. A teď si dáme ještě těch 20 bonusových minut, které najdete na Hero Hero, kde už budeme řešit možná i vás, jak píšete, jak překládáte no. a jak venčíte psy. Dobře. Chcete pár tipů na to, jak napsat úspěšnou knihu a dá se vůbec psaním v České republice uživit? A nebo chcete vidět, jak jsme přímo během natáčení se spisovatelem Ondřejem Nefem vymysleli námět na novou povídku? Tak sledujte naše bonusy na Hero Hero a nově také na Spotify.